dostaneš! Ne! Ty dostaneš! Naší Anetce právě šiblo. Vy jste blbé, až to bolí. No ne. Tak ale podívej se na ňu, ty vole. Pane Pepe je pošáhná. Hoď to volá, dostaneš pizzu. Musíme si ověřovat, že je mě. Špagety Špagety. Spaghetti, tutti frutti, banána, čokoláda. Chceš? Nechci. Ketchup nechci, fakt to nechci. Piča. Hej, tebe fakt už dneska, hej, ty dneska budeš fakt s náma spát. My pro tebe o půlnoci přijdeme. No se mnou teda nebude spát. Nemám S tebou klidně může spát, ale se mnou prostě nebude. Mám nějaké divné stiky, vole. Šla to do hovna, kurka. Jak tak normálně tak v pohodě. Pojďem. Teď klido. Jsem pěknou tehuby svůj. To se bude předstačit, to se bude mít nějaký těch divný. Hej, Aneto. Samara si pro tebe přijde. No, určitě. Trápná. Jo, donesu se. A jo, Pecan je doma. On by mi Komu bude vadit jeden horor? Jo, bude. Je doma, že bys mu to čorla. Však je doma, vole. Kukuku. Protože si sranduji. A to se dá na FCB. Retard.